Takže kdyby někoho zajímal model, tak je to A2067. Pod tímhletím názvem se to dá i vygooglit na tom AliExpressu. No, tak je to teda malinký, hodně malinký. Oproti tomu, co jsem měl do oktávky toho Pioneera, tak je to zhruba tak třikrát menší. No a tady po tomto stiklíčku, tak přesně jak jsem si myslel, jsou zde ISO konektory, které jsou na druhé straně připravené. Je teda příjemný, že se Číňani už naučili dělat ty autorádia s těma klasickýma našima ISO konektorama. Protože dřív měli takovou speciální redukci na to, měli takovou koncovku, z který právě vedly tyhle ty fousy. Dneska už v podstatě tohleto složitější bastlení odpadá, protože vy jste schopni si sem vlastně napojit originální ISO konektory z auta, pokud teda máte ISO konektory, a mělo by vám to fungovat. Tohleto potom slouží k tomu, kdybyste tam měli fakt nějaký punk, tak v podstatě nový ISO konektory, který na druhé straně můžete opatřit nějakým tím protikusem. Něco podobného mám v plánu udělat i já. Za prvý si ty kabely jakoby prodloužíte, protože oproti klasickému dvoudinovému rádiu, tak je to zhruba tak třikrát menší. Takže ty kabely, aby tam se nějak pak zbytečně nenapínaly. Není to opatřený GPS-kou, to znamená, že to bude jenom klasický autorádio s funkcí parkovací kamery, ta se předpokládám připojuje sem. Máme k tomu i ovládání, který jsem nikdy nepoužil asi, ani na tom Pioneeru, co ho mám, tak jsem to v podstatě nepoužil. A v balení je potom ještě manuál, který doufám, že bude fungovat na zjištění, který kabel kam patří, tak ano. Tady je vlastně potom vidět rozložení toho ISO konektoru, abyste věděli přesně, co na jaký pin patří. To je potřeba potom srovnat s těma pinama, co máte přímo z autorádia a vyzkoušet si to, aby to fungovalo. Takže aby vám to rádio dobře hrálo, tak je potřeba zapojit správně tyhle ty 4 kabely. Potažmo teda 3. Ostatní vás nemusí zajímat. No a co se týče reproduktorů, tak tam je to jednoduchý. Jsou tam vlastně vždycky přední a zadní, s tím, že jeden je plus, jeden je minus. Takže některé vozidla mají třeba reproduktory jenom vepředu, proto jsou zapojený třeba jenom 4 fousy, protože nemají reproduktory vzadu. Třeba 3 výřový auta. Takže tam je potřeba si taky zjistit, který fous ke všemu vede. Já jsem na tohleto téma i točil poměrně úspěšný video, takže pokud by vás zajímalo, jak tyhle ty piny fungují, jak se připojují, tak na něj mrkněte, budete mít odkaz v kartičce. Tak, tady jsem si připravil takový bastl, který bych vám chtěl ukázat a který vám samozřejmě doporučuji taky si udělat. Tohle to je starý ISO konektor, který jsem si uštíp z nějakého rádia, který už nemám. A tohle to je vlastně upravený ISO kabel, co jsem dostal k tomu rádiu. Vysvětlím vám, proč jsem tohle to udělal. Ne všechny auta mají správně nastavený ten žlutý a černý kabel. A taky někdy pořadí třeba kostry a podobně by se mohlo v některých vozech teoreticky lišit. Vy, pokud máte v autě ISO kabel, tak vlastně vám vede z auta tato koncovka. Ta se potom zastrčí přímo do rádia. K tomu rádiu se dává vlastně obyčejný ISO konektor, který jde do rádia, a na druhé straně jsou fousy. A vy byste si ty fousy měli správně nakripovat na jakoby tu koncovku, aby vám to fungovalo. Ale abyste nemuseli nějakým způsobem bastlit tu originální kabeláž, tak v podstatě doporučuji si udělat takovouhle redukci. To znamená, z auta vám vede tenhle ten konektor. Tady mám vlastně protikus, který je upravený, do kterého v podstatě potom napojím to rádio.
Vyvedl jsem si tady rovnou 3 fousy. Mělo by to teda vypadat černý, červený a spínaný. Tady už je vidět první rozdíl, že žlutý nemusí být v podstatě úplně žlutý, ale může být třeba i jinou barvu. No a pak z rádia vám povede remote, který bude v mém případě sloužit ke spínání fantomové antény. Výhoda této redukce je ta, že si tady můžete, pokud si to správně nakrimpujete, změnit ten spínaný kabel za ten s tím stálým plusem. Pokud byste to měli přivedený originálně jakoby jinak, tak v podstatě jednoduchým přepojením si můžete upravit tu kabeláž tak, aby fungovala s tím rádiem. Ono z největší pravděpodobností z auta to povede vždycky správně, podle schématu, ale rozdíl bude vždycky v tom autorádiu. Jo. Některý výrobci autorádií už jsou na to připravený a mají tam vlastně nakripovaný faston na ten žlutý a červený kabel, tak abyste si to mohli jednoduše přehodit. A pokud to vlastně používáte s čínskou kabeláží, tak tato samozřejmě nemá, má tam voholený dráty, který si musíte nějakým způsobem upravit. No a tohleto v podstatě povede na remote fantomové antény. Všechny ostatní kabely jsou v podstatě úplně zbytečný, respektive teda ty, co vedou z auta, protože ty slouží k připojení vždycky originálního autorádia. Některé ty fousy, které tam jsou, tak komunikují a pracují správně jenom v podstatě s tím originálním rádiem. Pokud máte cokoliv jiného, z největší pravděpodobností si vystačíte s těma třema fousama. Takže vlastně z auta bude napětí jak spínaný, tak stálý, který slouží pro paměť rádia do autorádia. A z toho autorádia, pokud bude zapnutý, bude napětí do fantomového zesilovače. Výhoda je taková, že když zhasnete rádio, tak se zhasne v podstatě i ten fantomový zesilovač a vám to nebude vyžírat autobaterku. Tohle to je za mě jediný správný způsob, jak připojit čínský autorádio. Pokud byste samozřejmě do toho autorádia chtěli připojit parkovací kameru, tak si přivedete ještě z autorádia růžový fous na spínání vlastně zadních zpátečkových světel. Já jsem se na poslední chvíli rozhodl tu parkovací kameru vyřešit v zrcátku, protože mám chytrý zrcátko, který dokáže zaznamenávat vlastně jízdu a má výstup na parkovací kameru. Takže v mém případě se vlastně připojí kamera do zrcátka. No a pak z toho půjde vlastně spínaný signál do zádu na právě ty parkovací světla. Takže já to vlastně nebudu muset řešit v autorádiu, ale připojím si to jinak. Takže tohleto, takhle když máte připravený, tak by vám mělo fungovat a my si to budeme ověřit, jestli to správně funguje. Pokud byste zapojili nějaký jiný kabely v tom čínském rádiu do originálního svazku, tak z největší pravděpodobností to bude dělat bordel, bude to problikávat, bude se to vypínat a bude to dělat prostě nějaký punk. Takže nejjednodušší způsob, aby to správně fungovalo, jsou 3 kabely. Takže jo, dost kecání a teď se o tom jdeme přesvědčit. No tak jdeme na to. Máme upravenou kabeláž z rádia. Modrý fous je fantomový zesilovač. Připojíme sem. Zabindrujem, zabužírkujem, jak je libo. Tak. K tomu si připojíme anténu. Tak. Tady máme upravený nebo spíš opravený ISO kabel. Já jsem si ještě dal tu práci, že jsem si to proměřil a nalepil jsem si lepíky, co je spínaný plus, co je remote, co je stálý plus a co je kostra. A k tomu si v podstatě připojíme
tu redukci, z který nám teda vedou ty tři fousy. Samozřejmě, když jsem to proměřoval, tak jsem zjistil, že to čínský rádio má klasika, prohozenej, spínanej a stálej na paměť rádia. To znamená, že se to muselo přehodit. To je to, o čem jsem mluvil. A šup. Připojíme si rebráčky. Tak. A teď by to mělo být s naší skvělou přípravou na první dobrou namontovaný. Tak, jdeme na to. Otočíme klíčkem. Máme rádio, volume 10. Zesílit, zeslabit. Na městečku, které docela známe. Jo. O něco navíc. A... Tak, automatické ladění funguje skvěle. Máme tady přednastavený režim v češtině, oblast rádia. Je. Samozřejmě teď cítí sluníčko, když to nejméně potřebuji vidět, Evropa. Tak, a teď, když pustím rádio, třeba 106.8, zesílím si to na 13, na 14. Otočím klíčkem, vyndám klíček, rádio se vypne. A když znovu otočím klíčkem do polohy, tak by si to mělo pamatovat poslední stanici, poslední hlasitost. Teoreticky. Jo, volume 14, 106.8. Takže takhle je správně zapojený čínský autorádio. Tak hoši, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Tohleto byl návod na to, jak zapojit čínský vlastně rádio do jakýhokoliv vozu. Konkrétně v mém případě to byla Fabie, ale ten postup si myslím, že je úplně stejný na všechny vozidla. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud k tomu máte nějaké nejasnosti nebo byste chtěli něco objasnit, tak mi určitě napište do komentáře, popřípadně mě můžete kontaktovat do mailu. A za sdílení tohoto videa a like budu samozřejmě rád. Pokud seš na tomto kanále poprvé, tak zvaž odběr, aby ti neutekly další videa. Mějte se krásně, užívejte si konečně pěkného počasí a zase při sledování mýho videa někdy. Naschledanou. Tak ahoj.